Neučou. Tati, neuč. Pojď, já tě to naučím. Ne, neučím na... Pojď, Helem. Ne. Nechci. Nechci. Proč nechceš? Takovou běžku nechci. Nechceš. Takhle se vztekáš? Mhm. Jo. Mhm. Neumím toto. Nebudete jezdit. Moc maličký to je. Není to moc maličký, ty jsi maličká. A tak se to musíš naučit všechno, to nejde. Jej, chápala koloběžka. Ale koloběžka se sebrala, prosím tě, ale hlavně, že ty ses neuhodila. Ne. Pojď, ukaž tatínko, jak se jezdí. Zkusíš to ještě? Jak jsem ti to učil? Tak. A jeď. Ty brďo. Jeď sama. Odrážej se. No, to je ono. Ale ne, takhle ne. Nožičku tam dej. Nožičku. Nožičku si opři. Nemám.